Ahoj, já jsem se vítám vás u dalšího videa. Omlouvám se, že takhle pod a budu mluvit potichu, ale já tohleto video natáčím v noci po streamu, po pátečním streamu a vy jste se mě hrozně ptali na streamu, to se prostě vyplatí bedničky, pardon. prostě, že VG předalo zase takový ty bedničky na všechny jako tanky. Jsou za relativně zajímavý gold, tak jsem se rozhodl ožilet 10 000 goldů, a for the sake of this video uh, vám tady utratím 10 000 goldů a zkusíme se otevřít 17 beden. Um, tady to video bude hromadná odpověď na ty bedny. Já dopředu říkám, ty bedny se nevyplatí. Uh, jenom takhle, jakoby. Uh, vyplatí se z toho důvodu, že vám z těch bedniček jakoby padají, myslím, nějaké jako prostě části, na certifikáty na fríčka a tak, tím pádem jakoby ono na tom úplně neproděláte. Ale ptáte se mě jako, jestli se vyplatí kupovat ty bedny kvůli těm tankům a kvůli těm tankům se to rozhodně nevyplatí, protože ty procenta, když se na to podíváme, tak jsou fakt malý. 30 bčko 2,5% a pak to tady je nějak třeba kolem pěti. Je zajímavý, že Smasher má větší drop chance než Drácula nebo Helsing, to je docela takový <laughs> smutný. Nevím, no, prostě se to nevyplatí, jako by jo, když prostě můžete mít štěstí, můžete z toho setu s 17 beden dropnout třeba pět tanků. Teď mohl bych tady ukázat Discord, kde by mi prostě lidi posílali, že jim prostě padly tři desítky, dvacet dvojky, nevím, tak. Takže, takže tak. Budeme kupovat za goldy, protože těm mám lepší přístup než Uh, prostě k Goldum za rán, peníze a říká se tomu prodávání sběratelských tanků, ale uh, to nevadí. Tak jo, máme tady teda 17 beden, jinak rád bych podotkl, že já naprostou většinu tanků mám. Já vlastně jediný tank, který z těchto těch všech nemám, tak je, tak je Smasher. Jinak mám úplně všechno. Takže uh, já to dělám fakt jenom proto, abych prostě demonstroval, jak moc to padá nebo nepadá. Uh, a nevím, vy, vy, vy prostě rádi vidíte otvírání bedniček, takže na tohle je to videjko, poprosím like za to, že jsem pro vás uzratil 10 000 goldů, ale vás to fakt prostě baví. Já vždycky, když otvírám na streamech bedny, tak uh, vy se můžete úplně zbláznit a ty streamy jsou úplně obrovský. Tak jo, tak jdeme na to, takže Badger, let's go. Uvidíme, jak to dopadne. Děkujeme. A můžeme tady počítat, můžeme tady počítat, uh, jakoby potom se spočítat, co nám jako napadalo všechno za ty ostatní odměny, kterými jsou jako k ničemu víceméně, ale to je plně jedno. Tak, stále nič. Nevadí. Uh, otevřeme si, otevřeme si, co si otevřeme? Otevřeme si pilota třeba. Začneme takovým tím jako úplně nezajímavým. Ale 750 golů se mi vrátilo. A mám tady žitonek že jeden, že to, to nevadí. Chvílutka dávno máme, otevřeme si opvz zatko. Nevadí, nevadí. E, tak certifikátky dobrý, že jo? Lep, lepší než drátem. Akce X si můžeme otevřít. To by byla fajn, kdyby mi padla. Nevadí, 500, 500 zlatých. A tím že, se, tím, že se tam dole přičítají po každý ty, po každý ty žetonky, tak to znamená, že VGčko asi má v plánu uh, ty bedny přidávat nějak dlouhodobě. Protože se vám k některým tankům prostě započítávají ty žetony, který najdeme tady. A je to pra... no. Je to tak. Takže... Prostě pokud budete ty bedny otvírat jako dlouhodobě, tak časem vám ty tanky jako napadají, ale prostě řekněte si sami, jestli vám to stojí za ty jako investovaný desetitisíce goldů, případně tisíce korun. Za všechny ty bedničky. Otevřeme si tady třeba šerifka. Uvidíme. A tak, tisíc goldů. Možná se mi něco málo vrátí. E, takže v tom nebudu možná zas tak strašně tratný. Uvidíme. E, za předpokladu, že mi padne tank, který už mám, tak bych měl koupu kompenzace v goldech. Tím pádem bych na to mohl teoreticky ještě vydělat. Teoreticky, kdyby mi napadalo víc tanků, který už mám, tak bych na to mohl vydělat. Otevřeme si šárka shark. Žádný Lushark, nevadí. Uh, sučenko. Sučenko. Žádné sučenko v bedničce. F. Uh, pětáčko pět Desítečka. Pět Ačko. Tongs. Za předpokladu, že vám jako padají tanky, které už máte, tak na to můžete actually vydělat, protože v tenhle ten moment já jsem na těch bednách už teďka vydělal 8,5 tisíce goldů a ještě... Dobře, to potěší, tak nakonec, nakonec jsem i sám rád, že jsem tohleto videjko začal dělat. Tak, otevřem si chimérku. Uvidíme, jestli dropne, nedropne, ale další, další, další zloté, Super Kongo, Super Conqueror je mimochodem uh, strašně dobrý tank uh, slychám tady že se na nějakých uh, ostatních youtubeových kanálech uh, jako, že je říkáno, že Super Conqueror špatný. rád bych dovolil oponovat že to není pravda, Super Conqueror když se hraje správně, tak pokud přetrpíte to, že trolí dílo, tak je extrémně silný tank, 30 Bčko. a lagla se nám hra to nevadí. Uh, tak, certifikoše. No. Drákulu. Uvidíme, jestli dropne Drákula. Nedropne Drákula. A další goldy, takže už jsem v tom za nějakých 10 000 goldů do plusu. Why not? Otevřeme Helsinga. Otevřeme Helsinga, děkujeme. Takže další, další zlatý. Uh, za Helsinga kompenzace 6,5 goldů, to znamená, že za Drákulu a za Smashera to bude podle mě stejný, se dá předpokládat. No a Smashera si samozřejmě necháme nakonec, protože ten, kdyby mi padl, tak by to bylo fakt zajímavý. je malinko škoda, je malinko škoda, že tady nejdou koupit další bedny, ale já bych teoreticky mohl for the sake of this video koupit tady ještě jednou bednu. Uvidíme, jestli na to nakonec prodělám a budu litovat, že jsem to dělal, nebo můžu koupit 15 kontejnerů na Smashera, zkusit Smashera, což možná udělám. Tak jo. Tak, dovotvíráme tady to. Do, teďka zkusíme 22. Tak. Nevadí. A teďka toho Smashera. Kdyby dropil, tak bych se nezlobil. Nevadí. Tak, a teďka mám takový dilema. Jestli zkusit další, já zkusím asi 15 na Smashera, protože takhle. Smasher je tank, který jsem nikdy neměl v garáži a je to stroj, který bych se rád ostovkoval podobně jako anihilátora. Vím, že uh, říkám, že ty tanky nemám rád a možná to může vypadat trošku pokrytecky, ale já jsem s anihilátorem dal 100 bitev, protože jsem chtěl zkusit jako jak moc, jakou stovku na tom dám protože je ten tank rozbitý a pak jsem na tom dal tři bitvy pro video. A dál to hrát nebudu a se Smasherem mám v plánu úplně to stejný. Takže zkusíme 15 beden na Smashera. Za 15 000 goldů. A i tak jakoby jsem na tom v podstatě vydělal 2,5 tisíce goldů na tam těch předchozích bednách. A teďka zkusíme toho Smashera. Tak, uvidíme, nic a to už budu asi odklikávat malinko rychleji, tady už k tomu nemám jako úplně nějak moc co říct. A bude mě trošku mrzet, jestli, jestli uh, mi nedropne z těch 15. Jestli mi z těch 15 nedropne, tak opět obecná odpověď na téma, jestli se bedne vyplatí, tak zní ne. Samozřejmě občas to štěstí máte a Uh, dopadá to takhle. Bylo by zajímavé, kdyby mi podl po druhý, jako v případě té Amix 13 Defendry, ale to už asi nehrozí, co? Každopádně, budu mít hodně certifikátů a hodně boostrů. Výborně, tak jo, tak máme Smashrowa. Uh, tím pádem jsem zkompletoval svoji sbírku. Uh, svoji sbírku. No on neskompletoval, mě vlastně chybí ještě Valkyria Kronéko jako z tanky. Ale svoji sv, sv, sbírku roz, rozbitých tankusů, z čehož mám lehkou radost. Takže ale... Uh, a dál asi bedny zkoušet nebudu. Uh, necháme... Nech, zůstaneme u toho, že jsem díky tomuhle vy, videu vydělal tisíce goldů a uh, mám smešter v garáži. Ale obecná odpověď na bedny. Bedny se prostě nevyplatí. A to říkám jako člověk, který má za poslední dobou. Za poslední dobu, pardon, docela, docela štěstí. Takže tak, uh, tak jo, já vám děkuji, že jste zkoukli tady to video. Je to naprosto spontánní video, ale nakonec jsem docela rád, že jsem ho udělal. Doufám, že se vám líbilo. Vy rádi koukáte na bedny, takže úplně vidím, jak teďka smešujete už tu klávesnici a ty prostě, že mi to padlo. Helejte. Uh, já jsem to otvíral s tím, že je mi úplně jedno, jestli to padne. Já jsem o ten tank nějak nestál. Kdyby mi nepadl, tak prostě who cares. Teďka na něm aspoň můžu zkusit dát stovku. Tím pádem bych jsem vás chtěl pozvat, jelikož tohleto video vyjde v sobotu. Tak bych vás chtěl pozvat na dnešní večerní stream, kde začneme stovkovat Smashera. Takže rozhodně. Stay tuned, uh, dáme vědět na Instagramu, na Discordu. Uh, odkazy, když tak v popisu, uh, dejte follow, joiněte, ať vám nic neunikne. Tak jo, uh, moc krát děkuji všem členům za podporu, uh, děkuji moc krát za dnešní skvělý stream, děkuji Ajerimu, který dropl v, v velký donos a moc si toho vážím. Uh, nezapomeňte subnout, jestli tu jste nový, ať vám neuniknou žádné další videa a streamy. A mě nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za sledování a budu se vás těšit někdy příště u nějakého dalšího videa nebo streamu, konkrétně na tom dnešním večerním se Smašerem. Mějte se pěkně a zatím ahoj.